Dobrý den vám všem, je tady opět rozhovor týdne a s ním téma, jak ušetřit při nákupu energií v domácnostech. Naším hostem je pan Martin Anders. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Hned v úvodu můžete nám říct, co e-aukce vlastně znamená? Elektronická aukce je online dražba, kde v zabezpečeném internetovém prostředí se v určitou chvíli setkají dodavatelé, kteří mají možnost online mezi sebou bojovat o to, kdo nabídne aktuálně nejnižší cenu, ať už to energii nebo případně jiné komodity. Kolik domácností se k té aukci musí přihlásit, aby se dosáhlo očekávaných snížených cen? Ono je to vždycky o tom celkovém objemu, který my můžeme těm dodavatelům nabídnout. Myslím si, že ideální stav je, pokud se aukce soutěží pro několik set odběrných míst, ať už to domácnosti nebo soukromých společností, protože pokud se dosáhne například 500 odběrných míst a více, možná i několika tisíců, tak samozřejmě ten objem je pro ty dodavatele natolik zajímavý, že jsou ochotní se té aukce zúčastnit a hlavně jsou ochotní nabídnout velmi zajímavé ceny. Pokud se chce nějaká domácnost tady zapojit do e-aukce, co má pro to udělat? Na koho se může obrátit? Co si má sebou vzít, jestli třeba potřebuje nějakou smlouvu, nějaké formuláře, doklady? V první chvíli by se měla taková osoba obrátit na nějakého organizátora nebo zprostředkovatele, který e-aukce pořádá. Ideálně je zjistit, pokud v jejich daném městě například je otevřeno nějaké kontaktní místo, tak přijít osobně a informovat se, co všechno vlastně ta elektronická aukce obnáší, jaké jsou podmínky a přinést si sebou vhodné podklady, což je zejména poslední roční výučtování a případně aktuální znění smluv, které mají se svými dodavateli energií. Takže tu aukci nepořádá dodavatel, ale zprostředkovatel a ono to asi bude také důležité vybrat si toho správného zprostředkovatele, protože mám ten dojem, že už je vás víc, je to tak? Přesně, to máte pravdu. Myslím si, že za poslední 2 roky vzniklo spousta nových firem, které elektronické aukce pro domácnosti pořádají a účast v nich nabízí. Pro domácnosti a pro všechny zájemce je, myslím si, docela dost důležité vybrat si toho správného zprostředkovatele, protože podmínky účasti nejsou vždy stejné. Například my si zakládáme na tom, že účastník elektronické aukce nemusí po ukončení aukce podepsat novou smlouvu s vítězným dodavatelem. To znamená, že pořád je to jakoby nezávazné, ta jeho účast, a až na základě toho výsledku a srovnání jeho stávajících cen s cenami, které my vysoutěžíme v aukci, a na základě vyčíslení jeho možné úspory, on se následně může rozhodnout, zda tu danou novou smlouvu podepíše či nikoliv. Oproti tomu existují jiné zprostředkovatelské společnosti, u kterých, když ten účastník podepíše zařazení do elektronické aukce, tak zároveň podepisuje i to, že by měl tu novou smlouvu po ukončení elektronické aukce podepsat, a to za předpokladu, že dojde ke snížení ceny energii, ale jakékoliv snížení ceny. To znamená, že i pokud by došlo pouze k 1% snížení ceny, tak on v podstatě musí podepsat tu novou smlouvu, protože by mu v opačném případě mohla hrozit případně nějaká sankce nebo administrativní poplatek ze strany toho zprostředkovatele. A to je právě to velmi důležité, na co by se měli případní zájemci o elektronické aukce zaměřit a se zprostředkovatelem projednat. Aha, takže pokud budu zapisovat smlouvu, tak mě bude zajímat cena, ale především také obchodní podmínky toho zprostředkovatele. Je to tak? Tak, jedná se o podmínky zařazení do elektronické aukce. To znamená přečíst si pořádně všechno, co tam ten člověk podepisuje, zeptat se zprostředkovatele na to, zda je účast v e-aukci, respektive podpis smlouvy po e-aukci povinný, anebo za jakých podmínek člověk musí tu novou smlouvu s dodavatelem energií podepsat. Na jak dlouho jsou ty smlouvy podepisovány?
Smlouvy jsou podepisovány převážně na 24 měsíců. Dá se říct, že je to nejoptimálnější období, protože 12 měsíců je příliš krátká doba na to, aby si každý ten účastník elektronické aukce dokázal propočítat nebo aby viděl tu správnou úsporu. 36 měsíců už je zejmé z hlediska toho, že ceny dlouhodobě klesají, zase příliš dlouhá doba na to fixovat cenu energií. Mm-hmm. Ale teď jsem viděla, že některé firmy právě ty smlouvy podepisují na delší dobu, takže to je ta chyba? No, chyba. Já si myslím, že to by nemuselo být pro toho uchazeče, případně pro tu domácnost úplně výhodné, protože samozřejmě první rok, dva, ta cena rozhodně bude nižší, než kterou jim aktuálně dodavatel nabízí. Nicméně ten třetí rok, to už je takové na hraně, protože přece jenom dlouhodobě ta cena klesá a může se stát, že ten třetí rok už ta cena nebude až tak výhodná. A kde mohou obyvatelé zjistit, na jak dlouho tu smlouvu mají podepsanou, pokud to přímo z té smlouvy není zjevné? Pokud občané nevědí, na jak dlouhou dobu mají své stávající smlouvy podepsány, tak mají několik možností. Ta první je ta, že přijdou k nám, buď to do kanceláře v Bílovci, nebo případně na některé z kontaktních míst, kde se zrovna aktuálně nacházíme, a my jim můžeme pomoci zorientovat se v obchodních podmínkách a pokusit se vyčíst ze smluv, na jak dlouhou dobu jsou jejich smlouvy platné. Samozřejmě ne vždy se nám to podaří, protože ne vždy ty smlouvy bývají natolik jasné. Takže ve chvíli, kdy ani my nejsme schopni zjistit, dokdy ta smlouva platí, tak je ideální obrátit se přímo na stávajícího dodavatele energií a nechat si zaslat nejlépe písemně informaci o tom, jak je stávající smlouva nastavena, jestli je na dobu určitou nebo neurčitou, pokud je na dobu určitou, tak dokdy a jaká je tam výpovědní lhůta. Pokud tohle to má daná domácnost v ruce, tak ví přesně, zda může aktuálně řešit změnu dodavatele energií, anebo zda je fixovaná na dalších 24 měsíců, případně delší dobu, a v tom případě do aukce jít nemůže, protože by mu ze strany stávajícího dodavatele hrozila sankce za to, že předčasně ukončí smlouvu. Co když dodavatel změní podmínky a třeba nedodrží tu cenu? Stává se to, a na koho se obrátit v tomto případě? S tímhletím jsme se nesetkali, protože před samotnou účastí v elektronické aukci všichni dodavatelé podepisují závazné obchodní podmínky, ve kterých akceptují všechny obchodní podmínky a zavazují se k tomu, že v případě, že zvítězí v elektronické aukci, tak nabídnou smlouvu, která bude v souladu s tím, co my požadujeme. To znamená nejenom cena, ale i platnost smlouvy a další podmínky. My vesměs se snažíme, aby přímo ve smlouvách byly ty ceny za danou komoditu uvedeny, a pokud nejsou přímo ve smlouvách, tak aby součástí smluv byl ceník, ve kterém je zřejmé, za jaké ceny dané domácnosti komodity nakupují. Z toho důvodu si myslím, že se až tak úplně nemůže stát, aby dodavatel účtoval nakonec ceny jiné. Nicméně pro 100% kontrolu je ideální ve chvíli, kdy přijde domů roční vyúčtování energií, tak aby si ho člověk vzal, prošel si ho a podíval se, jestli skutečně v tom ročním vyúčtování je cena za komoditu stejná, jakou má uvedenou na smlouvě. Pak má 100% jistotu, že ten dodavatel účtuje skutečně to, co má, protože chyba se může stát, i když třeba nechtěná. Pokud mi vyprší smlouva, já podepíšu smlouvu s novým dodavatelem, za jak dlouho po tomhle podpisu mohu odebírat novou energii? To vždy záleží právě na tom, jak má ten daný člověk nastavenou svou stávající smlouvu. Když uvedu příklad, pokud bude mít někdo smlouvu na dobu neurčitou, bude tam 3měsíční výpovědní lhůta, tak člověk může počítat s tím, že za 3 až 4 měsíce může začít odebírat energie od nově vysoutěženého dodavatele. Pokud má někdo smlouvu na dobu určitou, tak vždycky musí tu danou smlouvu dodržet, ty podmínky. To znamená, pokud bude vědět, že má smlouvu ještě na půl roku, tak musí půl roku tu smlouvu ještě nechat v platnosti.
následně vypovědět a až potom půl roce může přijít k nově vysoutěženému dodavateli. A pokud třeba já odebírám zároveň elektřinu i plyn, tak musím se registrovat dvakrát, nebo jak postupovat v tomto případě? Člověk má na výběr, může se zařadit a zaregistrovat do elektronické aukce pouze na elektřinu nebo pouze na zemní plyn, ale samozřejmě může na obě komodity najednou. V případě, že třeba odeberu té komodity méně, hrozí mi za to nějaký postih? Ne, nehrozí vám žádný postih. Jednou z podmínek závazných obchodních, které dodavatele podepisují, je 100% tolerance odběru. To znamená, že veškeré objemy, které my uvádíme u jednotlivých odběrných míst, tak jsou předpokládané. To znamená, že domácnost, pokud neodebere, tak se mu ani cena neliší, ani nedochází k nějakým sankcím a podobně. A stejně tomu je tak, i pokud těch energií odebere více. A jak to bude s výpovědí u stávajícího dodavatele? Co se pak děje? Součástí nových smluv s vítězným dodavatelem bývá vždycky i plná moc k tomu, aby se o výpověď stávající smlouvy postaral právě ten nový dodavatel. To je další z výhod, která je, co se týká elektronických aukcí, protože to toho člověka nějak časově nezatěžuje. On si podepíše smlouvu s nově vysoutěženým dodavatelem, dá mu plnou moc k tomu, aby se o všechno postaral, a tím to v podstatě pro něj končí. Jeho to nějak administrativně nezatěžuje. Ten nový dodavatel na základě plné moci a na základě informací od nás o tom, jak má ten člověk platnou smlouvu, podá výpověď, požádá si o odběrné místo a k danému datu si to převede. A je nějaká podmínka, že musí být nějaký daný objem komodity, aby se dosáhlo těch snížených cen? Přímo podmínka, že by nějak byla daná, ne, ale samozřejmě cílem je nashromáždit co největší objem, protože pokud přijdeme za dodavatelem a řekneme, nabízíme vám tady objem 2 miliony, anebo nabízíme vám tady objem 5 milionů energií, tak samozřejmě je lepší, když je ten objem větší, protože potom dochází k daleko razantnějšímu snížení cen. A není to třeba pro občany příliš riskantní, když vlastně oni dopředu neznají výsledek té aukce, jak to dopadne? Dopředu ho nikdo nezná, jak to dopadne, proto je velmi důležité vybrat si takového zprostředkovatele, u kterého nemusíte na základě výsledku té elektronické aukce novou smlouvu podepsat. Proto ta rizika jsou tímhletím minimalizována. To znamená, vy se můžete účastnit aukce pouze nezávazně, poskytnete své údaje, jste zařazeni, dozvíte se výsledek, dozvíte se úsporu, jak v procentech, tak i ve finanční částce, a následně se rozhodnete, řeknete si ano, tak to je pro mě zajímavé, tahle ta úspora, chci novou smlouvu podepsat, anebo řeknete, až tolik ta úspora velká pro mě není, zůstanu u svého stávajícího dodavatele. Tam je to riziko menší. Samozřejmě, pokud budete mít zprostředkovatele, se kterým podepíšete smlouvu, ve které je uvedeno, že musíte novou smlouvu podepsat při jakémkoliv snížení ceny, tak bohužel, i když dojde ke snížení ceny opravdu v řádu jednotek korun, tak musíte novou smlouvu podepsat, jinak vám hrozí vystavení takzvaného administrativního poplatku za to, že jste byli zařazeni do aukce. A to už právě je to riziko, o kterém by měli ti případní uchazeči vědět, a proto si všechny ty podmínky předem prostudovat. Milí diváci, tolik tady dnešní téma elektronické aukce energií. Náš host, pan Martin Anders. Děkuji za pozvání, nashledanou. Děkuji za návštěvu a s vámi se budu těšit opět příště u rozhovoru týdne.